Takže ahoj, ahoj, já jsem zdravím a taky vítám u dalšího videa. Uh, poslední dobou mám s YouTube strašně problémy, ačkoliv na streamech nemám žádnou hudbu, uh, neřeším tady kontroverzní témata a kolikrát ani zprostej nejsem, tak mi YouTube všude hází prostě žlutý dolary. A mě mi to teda neštvalo, ale žlutý dolar je i, že se vám video zobrazuje méně, respektive nechodící oznámení prakticky nechodí vůbec. A videa se vůbec nezobrazují třeba na hlavní straně YouTube. Že proto jsem se rozhodl, že pojedu přes Restream i na Twitch. Twitch budete mít dole v popisku. A abyste měli jako důvod tam přejít, tak jsem tam nastavil Cloudbota. Já jsem nějakou dobu řešil, jestli budu s váma hrát i chaty na streamech nebo nebudu, protože potom se okrát mi v chatu hádá, takže někdo hrál, někdo nehrál, někdo tam je hočku a ještě chatu neměl. Druhý právě přišel už má chatu po druhý, jo. Takže máme na, na Twitchi nastaveného Cloudbota, který vám počítá, jak dlouho jste na streamu. Za každých 5 minut dostanete 10 bodů a za daný počet bodů si buď můžete koupit to, že uh, já sám tu četu dám, uh, dám si vás do přátel, nevím, zahraju nějaký váš oblíbený tank a takovéhle věci. Takže určitě budu rád, když dorazíte na Twitch, protože já fakt pevně věřím, že tam to bude mnohem, ale mnohem lepší než tady na YouTube. Takže to je asi takhle pro dnešek všechno. Já vám děkuji, že jste koukali. A snad se v hojném počtu shledáme i na Twitchi. Jak, jak jsem říkal, já pojedu přes Restream, možná si zaplatím Prime u Streamlapsu, takže bych to možná mohl chyt, jakoby, přes ten Streamlabs. Každopádně pojedu na YouTube i na Twitch zároveň, ale ti, co budou chtít hrát ty prostě už budou muset být na tom Twitchi. Takže asi takhle, já vám děkuji, že jste koukali a na dalším streamu, doufám, že už na Twitchi se s váma loučím, takže čau čau čau.